Ano, vím, že máte honičku, všichni máme honičku. Problém je v tom, že většinu z nás zaneprázdňují věci, které nás nebaví a ani se při nich nevydělá moc peněz. Svůj životní standard si tím tedy příliš nevylepšujeme. Proto mám pro vás nabídku. Ukážu vám, co považujeme za největší příležitost na světě. Vím, že je to pěkně troufalé tvrzení, ale jestli se mnou vydržíte příštích 10 minut, vysvětlím vám, proč tomu věříme. Jste připraveni? Na začátku stálo něco čistého a zdravého a někdo, kdo měl senzační nápad a velké nadšení. Následně vznikla skvělá společnost, která nabízí výrobky a příležitosti, jež přinášejí do lidských životů změnu. Dnes už je to celosvětový fenomén, který zlepšuje zdraví milionů lidí a od základu mění jejich životní styl. Řeč je o společnosti Forever Living Products. K jejímu zrodu a aktivitě téměř 9 milionů podnikatelů vedla prostá myšlenka, že přírodní, vysoce kvalitní zdravý produkt by měl zlepšit život ve dvou směrech. Za prvé by měl pozitivně ovlivňovat zdraví a duševní pohodu toho, kdo ho používá, a za druhé by měl nabízet příležitost k vytvoření bohatšího a hodnotnějšího životního stylu tomu, kdo o to má opravdu zájem. Pojďme se seznámit s mužem, který za tím vším stojí, s Rexem Moonem. V roce 1978 v malé kanceláři ve Phoenixu v Arizoně vytvořil účinný nápoj z aloe vera a vymyslel jednoduchý marketingový plán, který zákazníkům umožňoval vybudovat na svém oblíbeném výrobku vlastní podnikání. Tak vznikla společnost Forever Living Products, jež se během 3 desetiletí rozrostla natolik, že předčila veškerá očekávání. Dnes firma Forever Living Products vyrábí přibližně 200 výrobků pro zdraví a krásu, jež ve více než 125 zemích světa nabízí téměř 9 milionů lidí, kteří mají radost nejen ze zdravých přírodních produktů, ale i z výsledků vlastního podnikání. Z úspěchů FLP se těší lidé téměř ze všech kontinentů a kultur, lidé jako jste vy. V čem to celé vězí? Proč společnost Forever Living Products přináší výsledky tolika lidem z tolika zemí? Tak do toho máte 8 minut na to, abyste to zjistili. K úspěchu společnosti Forever Living Products vede tolik důvodů, kolik má po světě distributorů. Z časových důvodů vás však seznámím jen s tím nejdůležitějším. Je jím tato rostlina. Aloe vera, jedna z milionů, které FLP pěstuje, sklízí a zpracovává na svých plantážích ve Spojených státech, Mexiku a Dominikánské republice. A co je na aloe vera tak skvělého? Jen to, že patří mezi nejlepší přírodní látky, kterými můžete oblažit své tělo zevnitř i zvenčí. Začněme pokožkou. Většina lidí ví, že neexistuje prakticky nic lepšího než čistá aloe. Sklidňuje, zvláčňuje, vyživuje, omlazuje. Je jako lékárnička první pomoci sloužící k udržení zdravější pleti a mladšího vzhledu. Pravděpodobně ale netušíte, jak blahodárně může aloe působit uvnitř vašeho těla. Jedná se o účinný doplněk stravy obsahující více než 200 látek, včetně 12 vitamínů, 20 minerálů a 18 aminokyselin. Kromě toho pomáhá čistit zažívací trakt a udržovat čistotu střevních stěn, takže mohou lépe vstřebávat důležité výživné látky z potravy a kvalitnější vstřebávání vede k lepšímu zdraví. A jak dosáhnete toho, aby tato zdravá rostlina zůstala zdravá? Tím, že sledujete každou fázi procesu jejího zpracování, a přesně to dělá FLP. Má pod kontrolou pěstování, sklizeň i zpracování, kdy se listy aloe omývají, rozřezávají a lisují, aby se z nich extrahoval veškerý zdravý gel. Ten se nakonec stabilizuje patentovaným postupem, který ho chrání před oxidací a zachovává jeho účinnost. Možná si říkáte, že tento postup je už dostatečně důkladný, ale ne. FLP opakovaně testuje čistotu a konzistenci gelu. Jakmile úspěšně absolvuje veškeré zkoušky, může být přidán do jednoho z více než 150 výrobků společnosti. Patří mezi ně i tento aloe vera gel, první a stále nejoblíbenější výrobek firmy Forever Living Products. Doufám, že máte žízeň, protože firma nabízí také aloe berry nektar, aloe bits and peaches, Forever Freedom s glukosaminem, chondroitinem a metylsulfonylmetalem pro zdravé klouby a dále skvělý antioxidační nápoj Pomestin Power. Firma Forever Living Products nabízí také více než 20 výživových doplňků, každý s unikátní směsí vitamínů, minerálních látek, bylin a dalších živin, které pomáhají dosáhnout vyvážené stravy. Významnou součástí nabídky FLP byly vždy i přírodní včelí produkty. Využívají látky bohaté na energii, které produkují včely a blahodárně působí na metabolismus a imunitní systém. Pak je tu samozřejmě péče o pleť. Kompletní řada krémů a pleťových vod firmy FLP s obsahem aloe pomáhá čistit, hydratovat, pěstovat a tonizovat pokožku od hlavy až k patě. Vše doplňuje kolekce Sonia Color pro čistý, přirozený vzhled, kterého dosáhnete pomocí zvláštňující kosmetiky, jež svědčí vaší
vaší pleti. V současné době se velká část výživových doplňků zaměřuje na redukci hmotnosti. Firma Forever Living Products proto nabízí i odzkoušenou řadu výrobků, které citlivým způsobem a natrvalo pomáhají zeštíhlet a dosáhnout požadovaných tvarů. A nakonec, pokud si chcete vyčistit zuby nebo vyprat prádlo, výrobky FLP pro osobní péči jistě splní vaše požadavky. Jediná účinná rostlina se tedy stává součástí více než 150 výrobků firmy FLP, z nichž každý je přírodním zdrojem zdraví a krásy. Když už nyní víte, jak jsou tyto výrobky úžasné, dovolte mi, abych vám ukázal, jaké neuvěřitelné věci s nimi lidé dokáží. Už jste se seznámili s produkty firmy Forever Living Products, s blahodárnými účinky aloe vera i s tím, že tato skvělá rostlina stála u zrodu celé řady pozoruhodných výrobků pro zdraví a krásu. Možná si teď říkáte, fajn, všichni budeme tyto skvělé a prospěšné výrobky používat a užívat si šťastného života. Je to ale jinak. Takhle končí většina příběhů o skvělých výrobcích, ale ne tento. Ten teprve začíná. To, jak se k vám tyto výrobky dostanou a co s nimi můžete dělat, je totiž náplní zcela nového příběhu. Podívejte, výrobky firmy Forever Living Products nenajdete tady, ani tady, ani tady. Najdete je zde, u lidí, kteří jim důvěřují. Díky těmto výrobkům a unikátnímu způsobu distribuce se z lidí obvykle stávají víc než jen zákazníci. Lidé z jejich okolí začnou být na výrobky, o kterých nikdy předtím neslyšeli, zvědaví, pokládají otázky, chtějí je vyzkoušet, půjčit si je. A velmi brzy se zeptají, hej, kde se tyhle věci dají sehnat? Tím bylo v kostce řečeno, jak firma Forever Living Products prodává a distribuuje. Místo mnoha milionových reklamních kampaní nechává výrobky mluvit sami za sebe a své skvělé zákazníky dělat to, co přichází přirozenou cestou. Lidé výrobky používají, vidí výsledky, oblíbí si je a podělí se o ně s rodinou, přáteli, kolegy a tento princip se dál opakuje. Brzy se ze zákazníků stanou distributoři, kteří produkty prodávají jiným a zaštiťují je. Jako odměnu za svou slovní reklamu a distribuci dostávají distributoři FLP bonusy na výrobky, které si objednávají jednak oni sami a jednak ti, které zaštiťují. Díky tomuto tajemství se malá společnost z Arizony rozšířila do více než 125 zemí po celém světě a dosahuje výnosu přes 2 miliardy dolarů ročně. Ještě se mnou vydržte, protože už mi zbývá jen několik minut. Nejúžasnější na tomto způsobu podnikání překvapivě není neuvěřitelný růst. O úspěchu v této oblasti by mohla vyprávět každá miliardová nadnárodní společnost. Na společnosti Forever Living Products je nejúžasnější to, jak se daří jejím distributorům a jejich podnikání a miliony příběhů, které o tom mohou vyprávět. Pro některé distributory FLP jde jen o skvělý způsob, jak dosáhnout vedlejšího výdělku, ale pro mnoho jiných je to příležitost, která jim od základu změní život. Máte-li možnost vydělávat na výrobcích, které prodávají všichni ti, které jste uvedli do firmy vy a ti, které zase uvedli do firmy Forever Living Products oni a tak dále, můžete si během 6 až 12 měsíců zajistit slušný měsíční příjem. Do několika let pak máte šanci vytvořit si zcela nový životní styl. A to je přesně to, co lidé právě teď dělají v Japonsku, Nigérii, Německu, Mexiku, Hongkongu, Brazílii, Norsku, Turecku, Malajsii, Spojených státech a v dalších zemích. Lidé všech národností a společenského postavení si budují životy, o kterých ani nesnili. Musíte připustit, že je skutečně pozoruhodné, co dokáže jedna rostlina a jedna společnost a že z toho, co má na začátku tuto podobu, může vzniknout tohle a tohle a tohle. Z jednoho vyprávění se zrodí miliony příběhů a z jedné společnosti miliony úspěšných podniků působících po celém světě. Dobrá, mých 10 minut vypršelo. Díky za váš čas. Nyní se můžete vrátit ke svému uspěchanému životu. Nebo jste možná připraveni začít budovat nový. Zeptejte se sami sebe, udělala na vás filozofie a integrita firmy Forever Living Products dojem? Mohly by tyto výrobky být prospěšné vám nebo někomu, koho znáte? Jste ochotni vynaložit dostatečné úsilí, abyste se stali úspěšnými distributory FLP? Pokud na tyto otázky odpovíte kladně, promluvte si s člověkem, který vám předal tuto prezentaci. Uplynulých 10 minut možná bylo jen příjemnou přestávkou ve vašem uspěchaném životě, ale možná také začátkem života zcela nového. Rozhodnutí je na vás.